Vítám vás u dalšího videa a dneska to bude konečně Ask. Už jsem ho chtěl natáčet včera, ale včera jsem neměl čas, tak to máme dneska. Vím, že to zase nebude zas tak bohatý na ty otázky, ale aspoň nějaký tady mám a musím přestat hýbat těma rukama. Jdeme na to. Fuj, Sesty63 nám píše. První otázka, máš kočku, druhá, máš holku, třetí, máš rád getylak. No, kočku mám, bubáka, taká černá celá, momentálně tady není, mám furt drhá, hajzl jeden. Druhá otázka, jestli mám holku mám. Třetí otázka je, jestli mám rád getylak, jakože já jsem o ní slyšel, ale ne, nemám jí rád, já na takové věci nejsem, jakože se mám kabelce a podobně. Kajvus nám píše, proč máš tak hlasité intro a ty samotný si potichu? No to je, abych mohl říct, že to mám schválně, no, jako, já nevím, mně se to víc líbí, když mám intro hlasitější, já nevím, jestli to některým lidem vadí, jestli to tak já si to třeba stiším, ale nevím, mně se to spíš líbí takhle. To je asi všechno, co bych tomu nemohl říct. Co tady máme dále? Verunka Sinková píše, chodí se mnou do 4. třídy, druhá, uděláš s Járou ještě nějakou challenge? No to první otázku, chodím s tebou do třídy, akorát já jsem v 5. Jestli si říkáte od jakože, tak my jsme malotřídka, takže my jsme v jedné místnosti, je 3., 4., 5. třída. A druhá otázka, jestli budeš nějaká challenge s Jardou, nebo s Brzdou, to je jedno. Určitě bude. Můžete se těšit někdy, až se Jarda bude chtít. A Boses nám píše, kolik by si chtěl mít subscribe? No, nevím, to je těžký. Takovým mým vysněným číslem, za co bych byl rád, byla 100. Nevím, jestli to někdo dosáhnu, to je samozřejmě na mých fanouškách, ale chtěl bych aspoň tu 100. Za to bych byl rád. Takže tohle by bylo pro to video všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tady dát like, určitě dejte i odběr, nějaký komentář. Já se loučím a u dalšího videa čau! Goodbye, motherfucker!